Dámy a pánové, vítejte na čerpě. Místní čas je 6 hodin a 17 minut. Teplota venkovního vzduchu 25 stupňů Celsia. Zůstaňte prosím sedě při poutání na svých místech, dokud letadlo zcela nezastaví a nezasne světelný transparent. Připoutejte se. Mějte prosím zvýšené opatrnosti při otevírání schránek nad vašimi hlavami. Dámy a pánové, jménem celé naší posádky se s vámi loučíme. Přejeme vám příjemný pobyt, po případě plnou cestu do vaší cílové stanice. Budeme se s vámi opět brzy těšit na viděnou na palubách našich letadel. Děkujeme vám a nashledanou. Ladies and gentlemen, welcome to Čerba, where the local time is 17 minutes past 6 a.m. and the outside temperature 25 degrees of centigrade. Please keep your seatbelt fastened until the plane has come to a complete stop and the fastened seatbelt sign have been switched off because of an opening the overhead compartments. Ladies and gentlemen, you would like to say goodbye.